Ahoj kamarádi, já jsem chtěl natočit krátký video o stavu zaměstnání jako dominantního způsobu práce v našich zemích. Začnu připomínkou jedné vlastnosti lidské mysli, kterou je to, že pokud je něco častý, tak to lidská mysl vyhodnotí jako normální. Pokud je něco normální, stává se tělo neviditelným. Což je svým způsobem sebezáchovný mechanismus, který nás vybavila evoluce. Co se týče dnešního světa, tak já jsem za něj velmi vděčný, poněvadž mám pocit, že kdybychom zahlédli spoustu jevů v naší společnosti ve skutečných barvách, tak by se snad každý druhý musel picnout. Tak špatný některé ty věci jsou. Co se týče zaměstnání jako dominantního způsobu práce, tak ze studie za studií vyplývá, že pouhých 10 až 15% lidí jejich práci těší, naplňuje, dává jim smysl, považují za prospěšnou, to znamená 1 až 2 z 10. Valná většina lidí chodí do zaměstnání z nějakého svého důvodu, z pravidla ekonomického, zvykového, sociální důvody tam jsou. Práce dneska je důležitým zdrojem naší identity, takže těch důvodů by tam bylo, ale ta práce je vlastně nebaví, takže dělají, těšej se, až bude padla. Tu svoji nespokojenost, nenaplněnost si různě kompenzujou. Dost častý jsou takový ty malinký krádeže, typu odmotávají si záchodový papír, odsypávají kafe, odsypávají si sponky, různý prostě zneužití a tak dále. Kromě této veliké skupiny a těch, který práce těší, tak je tam ještě skupina zhruba 20% lidí, který ta práce hodně netěší. A ty vlastně, dalo by se říct úplně zjednodušeně, kazej to, co vytvoří ta drobná skupina těch, který ta práce těší. Když byste se na typickou firmu dneška podívali, taková moje oblíbená metafora, jako na fotbalový mančaft, kde se 11 lidí snaží dát góla, tak by to vypadalo zhruba tak, že góla se snaží dát jenom 3 lidi, z toho 2 vlastňáka. A to mně přijde úplně zoufalý. Pak, když to studujete dál a snažíte se pídit po příčinách a důsledcích, zjistíte třeba to, že 30 až 50% lidí, podle toho, v jaký branži se ptáte, v jaký zemi se ptáte, tak vlastně každý druhý člověk považuje svý zaměstnání za zbytečný. Vlastně si dovedou představit, že kdyby se to zaměstnání, ta pozice zrušila, tak si toho prakticky nikdo nevšimne. A nebo budou lidi dokonce rádi. Je to takový ten fenomén, který se k nám dostal z anglosaského světa pod názvem bullshit jobs. My jsme vymysleli v Čechách krásný termín práce na hovno, což je přesně ta definice, kterou už jsem řekl, práce, kterou byste zrušili, tak vlastně, jako co to bylo, jo, to je skvělý, oni už nevolají. A je tam ten paradox, že čím víc je ta práce na hovno, čím víc je prázdná, čím víc neprospívá, tak tím víc je honorovaná. Všimněte si, jaký jsou odměny v managementu, firemní právníci, exekutoři, kolik prostě berou reklamníci, tyhle ty prázdní profese, které vlastně přispívají jenom tomu růstu nebo tomu vyrábění těch šmejdů, který jeden druhýmu prodáváme. A na druhé straně, jak málo jsou honorované profese, jako je zemědělec, zdravotník, učitel, já nevím, řidič, zahradník. Takový ty práce skutečný, který kdyby přestali existovat, tak to prostě pocítíme všichni. Tak tolik k tomu stavu. Já ten stav považuji za žalostný a považuji za nutný, aby jsme s tím něco udělali. Ideálně na jedné straně systémově a na druhé straně každý sám u sebe, aby jsme tu práci začali stavět takzvaně na důlku, aby každý nebo čím víc lidí, tím líp, dělalo to, v čem jsou fakt dobrý, co je zajímá, co druhý lidi potřebují, aby jsme stopli ten systém, kdy, jak už jsem říkal, děláme tady ty šmejdy, který se pak snažíme zbytečné věci prodávat jeden druhýmu. Takže otázka na závěr, co s tím uděláme a co s tím můžete udělat vy. Děkuju. Ahoj.